Od té mládeže. Byly dvě družstva žáků. Na prvním místě se umístilo družstvo žáků z Hartlíkovic, a to za požární útok 29,37, byli na prvním místě, a štafetou 55,7. Takže už prosím velitele kapituly dětí, nebo kdo to převezme. Teďka tady, zákonský velitel. Já tam nevidím. No taky ne, vole. Ty jsi debil, ne? Už jo. Takhle dělám. Na druhém místě se umístili žáci o karte, a to za štafetu 71, který byli druzi, a požární útok 29,92 byli taky druzi, tak celkem na druhém místě. V kategorii žen nad 35 roků byly jedny ženy, a to byly ženy ze Studence, které dosadily čas 32 vteřin 31 setin. Nyní přistoupíme ke kategorii ženy do 35 roků, kde nám se zúčastnili 3 družstva. Na prvním místě se umístilo družstvo Hartlíkovice, a to štafetou za 90 vteřin a požárním útokem za 31,58. Na druhém místě družstvo Třesova, a to štafetou za 84 vteřiny a požárním útokem 37,65 setin. Třetí skončilo družstvo žen z Konečína. A to štafetou 92 vteřiny a požárním útokem 34,58. Máš to? Štočí, Mladěl. Další Si to zdokumentovat. která se dneska zúčastnila soutěže, byli muži nad 35 roků. V této kategorii soutěžili 4 družstva, a jako první bylo družstvo Třesova. Docílili čas 37,58. Druhé bylo družstvo Okarce, časem 41,40. Třetí bylo družstvo Studence, časem 44,05. Čtvrté bylo družstvo z Hartlíkovic, časem 60,27 setin. Nestačím dokumentovat, ty vole. Tak jo. Nyní přistoupíme k kategorii hlavní, a to jsou muži do 35 roků. V této kategorii se zúčastnilo 8 družstev. Jako první skončil jako 7. jsou muži z Kozlan. Za štafetu 78 vteřin a požární útok 44,85. Nepleť mi jeli. Dalším na 6. místě skončil Studenec A
štafetou 82 vteřiny a požárním útokem 32,45. Zapomněl jsem na Hartlíkovice, který nesplnili požární útok, ten pádem jako byli vyřazeni z boje a dostanou diplom za účast. Je to někdo za Hartlíkovic? Vítěl, vole. Na 5. místě se umístili muži z Konečína, a to Ačko. Štafetou. Horší děkuje. Za štafetu 79 vteřin a 30,87 požární útok. Na 4. místě muži z Křesova. Za štafetu 77 vteřin a 41,65. Třetí skončili muži Konečín B. A to štafetou 77 vteřin a požárním útokem 37,41. Na 2. místě Studenec A, B. se umístilo družstvo Studenec C, které mělo nejlepší štafetu, a to 74 vteřiny, ale mělo horší požární útok 30,67. Tím pádem byli druzí. První, vole, ten ještě Na 1. místě se umístil Studenec B, kteří docelili na štafetě 77 vteřin, ale měli vůbec nejlepší požární útok dne 27,22 vteřiny. Měli by se ti ostatní dát po těch 30 dostat trochu. Tolik ke všem výsledkům, které byly dneska dosaženy. Věřím, že příště, až se sejdeme a nevím kde, na další soutěži požární družstev v rámci okrsku, že se zase v takovém množství účastníme a časy, že budou daleko a daleko třeba větší a lepší. Já vám ze svého místa a zastupitelské komisi děkuji a přeji vám požární sportu zdar.